Možná se to zdá jako krátká doba, ale už to bude skoro 10 let, co se virtuální realita začala pomalu prosazovat na moderní trh. A v posledních několika rocích převedl Oculus, teď už Meta, virtuální realitu prakticky do mainstreamu, a to hlavně se svým Questem. I proto jsme minulý rok vydali video, ve kterém jsme doporučovali nejlepší hry pro začátečníky. Brali jsme v potaz spoustu faktorů, například aby se vám z nich nedělalo špatně a měli jednoduché ovládání. Tyto podmínky však tentokrát půjdou stranou, protože se hodláme podívat na 10 nejlepších VR her, které si podle nás musíte prostě zahrát. Půjde o opravdové pecky, z nich se spousta nejspíše zařadí mezi, jak se říká, klasiky. Číslo 10. Dobře, zrovna tento titul nejspíš mezi klasiky patřit nebude, protože ani není primárně vytvořený pro VR, ale věřte nám, hraje se v něm stejně sakra parádně. V No Man's Sky máte za cíl sbírat různé suroviny, vyrábět vylepšení, kupovat nové lodě a stavět si základnu. Takový mnohem víc cool Minecraft ve vesmíru s trochou slušného příběhu na straně. A všechno je to ještě lepší, když si to můžete zahrát ve virtuální realitě. Lítat vesmírnou lodí skrz atmosféru planet a asteroidy je prostě úžasné. No Man's Sky toho nabízí opravdu spoustu a pokud vás baví sandboxový přístup, ve kterém je na vás, co budete dělat, tento titul vám silně doporučujeme. Číslo 9. Tato hra se dá popsat velmi jednoduše. Je to Counter-Strike ve VR. A upřímně, je to mnohem lepší, než byste čekali. Nejenže si můžete vyzkoušet skutečně manipulovat se zbraněmi, ale díky online režimům a voice chatu si navíc užijete spoustu srandy. Ono totiž je něco na tom, když můžete hýbat rukama a gestikulovat na své spoluhráče. Často vzniknou opravdu vtipné situace, které vás kompletně rozptýlí od hlavního cíle střílení nepřátel. Dalo by se tak říci, že Pavlov není jen skvělá VR střílečka, ale svým způsobem i tak trochu sociální hra, ve které si užijete spoustu zábavy sami a ještě více s kamarády. Na trhu navíc najdete i alternativy, jako je realističtější Onward nebo modifikovaný Pavlov Shack pro Quest, který je navíc zdarma. Číslo 8. Ano, já vím, spousta divných avatarů, hromada kočkoholek a často pochybné chování ostatních hráčů, většinou jsou úplně opilí. Ale to je prostě VR chat. Sociální platforma pro všechny, kde může každý být tím, čím chce a bavit se s kým chce. Ve své v podstatě jde tak trochu o scénu z Ready Player One. VR chat jednoduše nabízí unikátní zážitek, který opravdu nenajdete nikde jinde. Nevýhodou však může být fakt, že je hra docela nudná, než si najdete správné kamarády. Asi jako když sedíte v hospodě s novou skupinou lidí. Pokud byste tedy chtěli sociální titul, který nabízí i nějakou zábavnější hratelnost, doporučujeme ještě Poker Stars VR nebo legendární Among Us, které je nyní na virtuální realitu. Nicméně na VR chat nezapomeňte a rozhodně ho minimálně zkuste. Buď vás nechytne, nebo v něm strávíte desítky, klidně i stovky hodin. Číslo 7. O hodně akčnější je ovšem tento středověký a převážně arénový titul, kde můžete bojovat s meči, palcáty, lukem, ale třeba i takovou magií. Blade & Sorcery nabízí skvělý soubojový systém založený na fyzice. To znamená, že nepřátelé budou po vašich zásazích odlétávat, zbraně o sebe budou pořádně jiskřit a vše se bude prostě snažit chovat stejně jako v reálném životě, což je hlavní důvod, proč je tato hra taková zábava. Titul je sice stále v Early Accessu, ale to taky znamená, že dostává časté updaty. Nedávno jsme se třeba dočkali režimu, který přidává kromě klasické arény do hry i dungeony. Pokud ovšem středověkému stylu neholdujete, doporučujeme ještě vtipně pojmenovanou hru Hot Dogs, Horseshoes and Hand Grenades, která dělá něco podobného, akorát s primárně střelnými zbraněmi. Číslo 6. Pojďme se teď trochu uklidnit a podívat se na čistě logickou hru. I Expect You to Die vás posadí na jedno místo a dá vám širokou nabídku věcí, se kterými můžete interagovat a pomocí kterých budete řešit chytře navržené hádanky. A když je vyřešíte špatně, no tak umřete a jdete na to znovu. Tentokrát však o jeden špatný pokus chytřejší. Jde tak trochu o roguelike logických her. Příběhu zde příliš nenajdete, takže se o návaznost dílu nemusíte bát. Doporučili bychom vám jak první, tak druhý díl. Pro každého milovníka hádanek jsou toto tituly, které rozhodně nesmí minout. Dokazuje to i fakt, že byl nedávno oznámen třetí díl. Číslo 5.
Už jsme tu měli akci, středověk i špiony, tak co nám zbývá? No přece pořádné sci-fi. Red Matter 2 je skvělou adventurou s krásnou grafikou, solidním příběhem a hratelností. Titul je sice kratší, ale během několika hodin vás krásně vtáhne do svého světa a daří se mu napříč příběhem skvěle stupňovat atmosféru, která stále houstne a houstne. I přesto, že zde najdete nějaké akční pasáže, většinu času budete řešit hádanky a prozkoumávat vesmírnou stanici. Je to jednoduše krásně zpracovaná adventura po všech směrech, která svou kvalitou konkuruje běžným hrám na počítači, a to se moc často na poli VR nevidí. Číslo 4. Hra, která vás možná na první pohled nezaujme, ale má toho spoustu co nabídnout. Přesně to je Walking Dead Saints and Sinners. Nenechte se odradit zastaralými zombíky, protože kromě toho, že je jejich zabíjení ve virtuální realitě neskutečná sranda, vás titul především provede solidním příběhem, nabídne vám otevřenější svět a zábavné herní mechaniky. V tomto skoro opuštěném světě budete muset prozkoumávat, hledat suroviny, vytvářet si zbraně a vylepšení, a to jak ve dne, tak v noci. Abyste si však od této hře neudělali špatný obrázek, nebudete zde mlátit zombíky hlava nehlava, ale místo toho budete většinou volit spíše pomalý a promyšlený přístup, abyste ušetřili náboje i suroviny. Hratelností jde až skoro o takové Last of Us ve VR-ku. A to zní docela dobře, ne? Číslo 3. Dostáváme se na přední příčky našeho seznamu. Ti znalejší z vás už dokonce nejspíš ví, co zde bude za hry. A začneme touhle prostou, překvapivě komplexní střílečkou. Super Hot si můžete zahrát i na počítači, ale ve VR tento titul opravdu dosahuje svého plného potenciálu. Jeho pravidla jsou prostá. Když se hýbete vy, hýbe se i čas. To znamená, že pokud na své nepřátele nestřílíte nebo se nehýbete, nebudou nic dělat ani oni a vy budete mít kolik času jen budete chtít na rozmyšlení vaší strategie. Nábojů a zbraní je totiž málo, a tak musíte využívat předměty kolem vás a hbitě se vyhýbat kulkám nepřátel. Na to je totiž taky času dost, protože dokud se nehýbete vy, tak se přece nehýbou ani ty vystřelené náboje. Jde o skvělý koncept, na který doma nepotřebujete ani moc prostoru a zabaví vás na dlouhé hodiny. Číslo 2. Jen těžko byste asi hledali legendárnější sérii, než je Half-Life. A i když jsme se přímo třetího dílu nikdy nedočkali, máme tady možná ještě něco lepšího. Half-Life Alyx je podle nás nejlepší příběhová hra, kterou si můžete na VR koupit. A není to jen kvůli krásné grafice a zajímavému vyprávění, je to především kvůli inovacím, které Alyx do virtuální reality přineslo. Můžete zde interagovat skoro s každým objektem. Při rozhovorech s postavami vás hra nezamkne na místě, jako většina ostatních her, ale můžete volně chodit kolem. Zbraně musíte ručně přebíjet a nestačí k tomu jen stisk tlačítka. Díky tomu všemu a ještě dalším vychytávkám si připadáte, jako byste ve hře skutečně byli. Tvůrci mysleli na každou maličkost a když si řeknete, jestli by šla udělat nějaká blbost, většinou skutečně udělat jde. To vše zkombinováno se skvělou zmíněnou grafikou, příběhem, atmosférou a soubojovými mechanikami dělá z Alyx jeden z nejlepších titulů, který pro VR existuje. Ještě než se dostaneme k prvnímu místu, bychom rádi zmínili několik her, které se nám do seznamu nevešly. Jde třeba o dystopické a na fyzice založené Boneworks či novější Bonelab Resident Evil 4 VR, který vás po nocích nenechá spát, první i druhý díl adventury Moss, v němž budete ovládat roztomilou myšku, adrenalinem nabitý The Climb, kde se stanete horolezcem, rytmicky založený Pistol Whip, ve kterém postřílíte s podkladem hudby hromadu nepřátel, a moje oblíbená hra Eleven Table Tennis, která je mnohem zábavnější, než se na první pohled zdá. Číslo 1. Mezi prvním a druhým místem jsme se dlouho rozhodovali, ale nakonec jsme na první místo umístili Beat Saber. Nejen proto, že jsme vlastenci, ale hlavně kvůli tomu, že Beat Saber je nadčasovým titulem. Realismus a mechaniky Half-Life Alyx budou dost možná za 10 let už zastaralé, ale mlácení kostek do rytmu hudby to jen tak nezestárne. Výváři z československého Beat Games dokázali vytvořit hru, která je pro každého. Ať už dáte headset zkušenému hráči nebo vaší mamce, bude se skvěle bavit. Tvůrci navíc hru neustále vylepšují, nedávno třeba lepším systémem světel, ale také novými skladbami a kolaborací s velkými umělci, jako jsou Imagine Dragons, BTS, Weeknd nebo Lady Gaga. Jestli je jedna hra, kterou na VR hrál každý, koho jsem se ptal, je to právě Beat Saber. Takže jestli jste ho vy ještě nehráli, teď je ten čas to napravit. V našem žebříčku si zaslouženě odnáší zlatého bludišťáka a taky první místo.
To byl náš výběr 10 nejlepších her pro virtuální realitu. Ještě než ale video zakončíme, rádi bychom zmínili takovou samostatnou kategorii, kterou jsme sem snad kromě No Man's Sky nezařadili. Jde o počítačové hry, které byly dodatečně vylepšeny pro VR nebo dostaly VR podporu skrze mody. Jestli máte oblíbenou hru jako třeba Skyrim, Dirt 2, Microsoft Flight Simulator nebo Star Wars Squadrons, vyzkoušejte jejich VR režimy. Věřte nám, opravdu to většinou stojí za to. Dejte nám případně vědět do komentářů, pokud takový titul máte, a taky nám napište, jestli souhlasíte s naším seznamem.